Platek pouze za práci 4 hodiny ve svátek. Pak tam máme, prosím vás, tu situaci s tím neplaceným volnem a s následnou nemocí. Neplacené volno si zaměstnanec v, domluvil se zaměstnavatelem od 12. ledna celkem na 21 kalendářních dnů, to znamená 3, celé kalendářní týdny počátek tedy 12. ledna. Podíváme se tedy tady do tabulky. 12. ledna, tady to máme, 12. ledna je pátek, nebo byl pátek. No a jestliže si vezmeme, dokdy tedy trvaly ty tři týdny, tak nám to končí 1. února. Doufám, že jsem se nepřepočítala, takže od 12. ledna neplacené volno, 3 kalendářní týdny, tedy 21 kalendářních dnů, tedy do 1. února. Ten únor nás zatím netrápí, přestože je třeba si to uvědomit, že to je ještě neplacené volno. No a když se podíváte dál na to zadání, tak tam máme napsané, že od 29. nám náš zaměstnanec onemocnil a nemoc trvala celkem 26 kalendářních dnů. Jestliže nám 29. onemocněl těch 26 dnů, samozřejmě si dokážeme spočítat, ale zajímat nás to bude spíš v tom únoru. Tady nás spíš zajímá to, že od toho 29. ledna vlastně ty tři dny a pak ještě jeden den v únoru má souběh neplaceného volna s nemocí. Jestli si vzpomenete, my jsme něco podobného řešili, jak jsme probírali dovolenou a tam jsme měli manžele kocourkovi a paní kocourková nezvládla to neplacené volnost celá ve zdraví, stejně tak vlastně jako tady pan Králíček. A onemocněla. Ta nemocí potom trvala až do konce roku, a my jsme řešili, jestli ten souběh neplaceného volno s nemocí vyhraje neplacené volno a nebo nemoc. No, a jestli si správně vzpomenete, tak jsme konstatovali že v tomto případě je silnější to neplacené volno. To znamená, přestože nemoc má počátek a na neschopence je skutečně napsané datum 29. ledna, tak zaměstnavatel bude hradit náhradu za tu pracovní neschopnost za těch prvních 16 dnů až od, první, až od 2. února, protože prvního nám teprve skončí to neplacené volno. Ale bude to platit 14 dní, které zapot, začet, začnou, tedy už toho 29. ledna. No, my samozřejmě nejdřív budeme řešit situaci v lednu, pak v únoru na toto ještě navážeme. Ale z hlediska našeho posuzování v lednu ještě nebude nemoc, ale pouze neplacené volno. Takže já se přesunu do výpočtového listu.